Jsem vyhrál konkurs, vyštípal jsem i Leoše Mareše. Vyhrál jsem konkurs tady uvíst sponzory, akce, benefiční. Takže za prvé děkuji všem návštěvníkům, všem kapelám, všem muzikantům, klukům, kteří nám s tím pomohli, za to, že vlastně přispěli na takovouhle fantastickou akci vlastně, kde opravdu všichni víme, když projíždíme Raspenovou, jak to tam vypadá. Takže dobrá věc se podařila, myslím, že tady vznikla i perfektní parta. Uvedu sponzory vlastně, který přispěli, bude to takový bilakovský projev, sponzory, který vlastně přispěli na konto přímo starostovi Raspenovskému, kterýmu samozřejmě též děkuji, protože celý nám to zvučil a děkujeme. Takže za sponzory, kteří přispěli vlastně na to konto, především teda panu Šátkovi plynoslužby z Liberce, který přispěli nevídanou částkou 10 000. Pak firma Progress Liberec SRO 5 000 má. Varo Liberec SROčko, též 5 000. Restaurace Zelený strom, to asi se podíval tady Petra Býma, země tam chodí rád, 3 000. Farma Chytil, 10 000. Kilich, který tady slavil narozeniny, mám ho velice rád, spojovací materiál, 3 000 a spoustou kořalek, který vypil. Pak, farma Horký, a teď jo, spekla, a spekla štěstí, 10 000. Tak, mám tady další partnery, samozřejmě mediální, možná jste si přečetli na plakátě, trošku nám pomohla Radio Beat, Radio Žurnál, Radio Sever, televize RTM, možná byla i v Genusu nějaký shot, nebo co bylo přislíbeno, takže těm všem teda taky děkuju. Takže, děkujeme Petěli a Honzovi. Já si vezmu druhou stranu, teda ještě tady. Si musím poděkovat sám. Děkuji samozřejmě Petrovi Býmovi, který nám to hodně zmedializoval a pomohl nám v tomhle. Starostové Liberty, který jako vlastně sousedící obec podpořil nás v tomhletom a vlastně taky nám vlastně pomohl jako sponzorským darem a věnoval se nám. No a pak mám ještě tady, jo. Děkuji potom Hance Zagorovi. To blbost, jo. Michalovi taky. Ne, Michalovi tady není. Děkuji Varům, že přijeli. A tímto je tady vítám. Já už to zkrátím. Prostě děkuji vám všem. Bylo to fantastický. Nesešlo se nás moc, ale minulo se to účinkem. Opravdu byla to skvělá parta. 2 dny jsem si užil a můžu vám říct, že co vlastně tady s Peťou ten rok vlastně to blbnem takhle ve stodole. Takže tohle byl opravdu jeden z nejlepších víkendů. Děkuju.